Rašovka Cup, to už je velmi zavedená značka v mládežnickém fotbalu v České republice. Můžete vypíchnout některé ty novinky, které jste připravili pro tento ročník? Tak tou největší novinkou je asi to, že od minulého ročníku nám v podstatě skoro dvojnásobně narostl množství kvalifikačních turnajů. To znamená, že vlastně letošního turnaje se účastnilo 557 týmů, takže ten turnaj narostl do velikosti. A dalšími novinkami jsou, že po vlastně aplikaci některých řekněme, a zdokonalovacích aktivit na toho minulého ročníku, což se týkalo zejména akademie, tak budeme v těchto vlastně věcech pokračovat. Týkalo se to přítomnosti Mariana Jelínka z hlediska mentálního coachingu, týkalo se to zlepšení jídelníčku a jídelních zvyklostí a vůbec vlastně povědomí o tom, jak vychovávat toho malého sportovce. A nám se vlastně ta část té akademie, která se vlastně zaměřovala na tu edukaci v podobě videí, tak se nám ji daří přenášet i do těch turnajů, protože ty lidé, ti kauči, ti mentoři se nám účastní těch jednotlivých turnajů, takže tam vidím, že vlastně bude z hlediska zajímavosti ten turnaj nejenom pro ty účastníky jako takové, ale i pro jejich okolí a pro všechny, kdo chtějí vychovávat malé fotbalisty nebo se s fotbalem chtějí nějakým způsobem prostě zabývat a nebo je prostě jenom baví a chtějí se dozvědět něco víc. Karle, jak hodnotíte projekt, který je vlastně oficiálním mládežnickým pohárem FAČRu a každý rok se ho zúčastňuje víc a víc týmů? Tak já ho musím hodnotit velice pozitivně. Zaslech jsem, že to je šestý ročník, myslím, tady to turnaje, takže já když vidím tu škálu těch týmů z celé republiky, tak si myslím, že v každé kategorii bude o co hrát a myslím si, že pro ty mladé kluky jenom takové turnaje je obrovský přínos. Vy se osobně pojedete jako patron podívat na finálový turnaj v kategorii U13? Určitě si čas udělám a vlastně ten turnaj v Rokycanech uvidím.